Zdar děcka. Dneska bych chtěl ukázat už hotový hygienický balíček určený do evakuačního zavazadla. Takže není to balíček určený pro strávení zbytku života někde v lesích, ale je to opravdu nouzové vybavení pro případ, že člověk musí 1 až 3 dny strávit mimo domov. A stačí si podívat do Černé kroniky, ty případy nejsou časté, ale nejsou výjimečné. Může to být požár, nález nějaké munice, únik plynu, výbuch plynu, cokoliv. Hasiči vás vyhodí a minimálně několik dnů se nedostanete domů. A než se z toho prvního šoku zpamatujete, tak potřebujete nějaké věci, nějaké hračky na to, abyste přežili. A jedna z těch hraček je hygienický balíček. Takže takhle vypadá pánský hygienický balíček. Je zavřený, je hotový, odkládám. A takhle vypadá to stejné, jenom v dámské variantě. Dámská varianta je daná barvou toho ručníku, protože, jestli se nepletu, je to tyrkysová a moje žena má tyrkysovou ráda. Takže toto je balíček určený pro moji paní manželku. Tak, trošku si to rozebereme. Začnu tak nějak od zhora. Nivea. Základní eurové balení, to znamená zhruba cena 25 korun. Člověk, a hlavně ženy na to trpí, ale i muži si potřebují někdy namazat ruce, popraskané třeba v zimě od mrazu, pokud nebo poškozené nějakou prací. Je to prostě věc, kterou je dobré mít. Není dobré nad tím ohrnovat nos, jenom protože jsem chlap a tyhle věci nepoužívám. Na druhou stranu nejsem metrosexuál, abych to používal nějak příliš často. Tak, hygienický gel na ruce, dezinfekční Dettol, dneska už řekl bych taková klasika. Hřeben. No, ideálně si umýt vlasy, učesat si vlasy, vypadat jako člověk. Já k tomu řeknu jediné možná. A to se týká i třeba, to je vlastně ten zubní kartáček s pastou, ty jsem už ukazoval ve zvláštním videu. Někdo mi tam napsal, že v podstatě to jsou zbytečnosti, které člověk nepotřebuje. Já s tím nesouhlasím. Já uznávám, že člověk může přežít bez toho, aniž by si čistil zuby, umýval si obličej, sprchoval se, myl si vlasy, česal se, případně se i oblékal a podobně. To všechno si umím představit. Ale na druhou stranu, to, že jsme lidé a to, že jsme na nějaké úrovni civilizačního vývoje, tak to je dáno i jakýmisi návyky a sociálními rituály, které máme. A hygiena patří mezi ně. Takže raději být čistým bezdomovcem, než smradlavým bezdomovcem, když přijdeme o domov. Tak, k tomu se váže samozřejmě zubní nit, nebo dentální nit, a to stejné, ale v takových těch jednorázových tyčinkách, já je mám osobně raději, na konci je párátko a tady je vlastně napnutá ta nit. Nejsou tyhle ty konkrétně příliš kvalitní, ale svou službu udělají. Ta nit se dá použít i třeba na zašívání a takové nějaké další činnosti kolem baráku. Sprchový gel a šampon. Doufejme, že až nás z toho evakuačního autobusu vypustí, tak bude možné se jít někam vysprchovat. No, žijeme v době covidové, takže tlamová maska jednorázově balená, zabalená, asi se to hodí mít při sobě. Ale nejenom kvůli covidu, i v případě nějakého požáru a podobně. Člověk si chrání dýchací cesty, není to nic proti ničemu. Tak, vlhčené ubrousky, klasika, asi není potřeba představovat. Kapesníky, ano, člověk, aby zakápl slzu a trošku vyždímal nos, je dobré je mít u sebe, když tam stojíte v pyžamu, pravděpodobně je nemáte. Jelení lůj a hotelové mýdlo, zase takové drobnosti, které člověk nevnímá, ale když je nemá, tak je to tragédie. Špunty do uší, znáte to, jste v nějakém nouzovém ubytování, kolem vás úpí zranění, jste na jej umírající, vy se chcete vyspat. Špunty do uší jsou svým způsobem řešení, taky se člověk může odizolovat od okolí i kdykoliv jindy, prostě dám to tam a sice není úplně ticho, ale částečně. No a ručník, tady to mám ještě dokonce s původní vysačkou, abych věděl, že je to rozměr 42 x 55 cm. Tak,
Je to z Decathlonu, ten nejmenší, který oni dělají, stojí 49 korun. Člověk se s tím dokáže v podstatě utřít skoro celý. A je to hlavně maličké. To se v podstatě vejde do kapsy u riflí, do té zadní. Nebo u kapsy do trenýrek, když z nich vytáhnete Victorinox. Tak. A jako obal jsem zvolil zipový sáček, ale ne ten, který mám na těch ostatních věcech, ale tady tenhle ten od firmy Kalaš, což není výrobce pytlíků, ale cyklistických dresů. Takže já jsem v těch sáčcích nakoupil dresy, mám jich těch sáčků víc a dokud nenajdu nějaký lepší obal, a netvrdím, že nebude lepší obal, možná menší, kompaktnější, tak prostě ty věci dávám do tohohle toho. Výhoda samozřejmě je ta, že to je, není to průhledné, je to průsvitné, takže člověk vidí, co tam je, to je dobrá věc, ale to mě na tom nejvíc vyhovuje to zapínání tím zdrhovadlem, jako klasický zip. Zdá se mi to subjektivně pevnější, než jsou ty sáči, které používám na ty věci uvnitř. Přece jenom člověk nechce, aby mu ty věci cestovaly po batohu. Tož tak. Tohle to je základní hygienický balíček, určený pro evakuační zavazadlo. Je to lehké, nemá to ani kilo, je to možná půlkilový balíček, který se do toho batohu vejde, pokud je v tom batohu taková ta zádová kapsa, což tam většinou bývá, tak se to strčí tam. A zbytek toho prostoru je potom určený na oblečení a takové další věci. Ale to už je příběh, který začneme hrát zase někdy příště. V tomhle tom okamžiku já se loučím. Pokud máte nějaké připomínky k tomu, co tam je vloženo, tak mi samozřejmě napište, já se rád nechám poučit. A když bude potřeba, tak tam třeba i něco doplním. Je možné, že jsem na něco zapomněl. Některé věci, které se doporučují, tam nemám. To možná jenom zdůrazním, což je pilník, nůžky, pinzeta, protože u nás doma nosíme všichni ty malé Victorinoxy, SDčka, takový ten úplně levný kapesní nožiček, který můžete vzít i do letadla a na něm je dobrý pilník, dobrá pinzeta, dobré nůžky a je tam vlastně i párátko na zuby a nožiček. Takže proto to není tady v tom balíku, ale je to extra. Tož tak, dávejte na sebe bacha, nespoléhejte na to, že ty věci dobře dopadnou, ale buďte připraveni na eventualitu, že by ty věci mohly dopadnout jinak, než bychom si představovali a zase někdy zdar.